Jo, lidi, teďka si tady takhle sedím na téhle zastávce, no a já jsem si všiml jedné takové věci. Teďka takhle stojím před tímhle Teskem, no ale ve skutečnosti to není už jenom Tesco, ale když se podíváme takhle dovnitř, tak tady jsou tady tíhle creepři, ale to si teďka nebudem všímat, nechápu, proč tady jsou, sakra, když je to tady osvětlený, běž ode mě. Tak jo, sakra, no, a jak jsme ty všemu tam vzadu je kino? A tam se dneska potřebujeme dostat. Hnedka, jak se zbavíme tady těchto nechutných creeperů, tak vypadni, no, on bouchne. No, nevadí. Tak tady bude taková velká jáma. Ještě tamhle vzadu byl jeden kostlivec, ale to teďka nebudeme úplně řešit, ale jak si můžete všimnout, i když musíme to řešit, sakra, není tady nějaká zbraně nebo něco takového, jsou tady diamanty, já si vezmu tenhle chestplate, aby mě hnedka nezabil. Dobrý, pojďme ho takhle rychle zabít. Sakra, pojď. Jo, dobrý. Nice, zabil jsem ho. Super. No a jak se teda můžete všimnout, tak tady tohle je kino. A přistavilo se tady úplně nově. A jak se můžete všimnout, je to takový halloweenský kino, což asi lidi znamená jednu věc. A to tu, že to bude docela strašidelný kino. Tak pojďme takhle dovnitř. A vypadá to tady docela zajímavě. Počkat, kdo to je, sakra? Ten vypadá docela strašidelně, když se na ně tak podívám. Dobrý, a můžu jít teda rovnou do toho kina, nebo ne? Upřímně teďka nevím, tady nějaký popcorn, já si dám popcorn, a sakra, to mě bouchá. A počkat, já si asi mám něco vzít z té čestky, co tady je? Je tady nějaká knížka. Počkat, vstupenka do kina. K tomu, abyste získali přístup do tohle unikátního kina, budete potřebovat speciální tiket. Jaký tiket? Není to tady třeba na druhé straně? Nápověda Dům milionáře. Jo, takže a jestli to dobře chápu, tak budu muset jít prvně do toho domu milionáře a tam mu vzít nějaký tiket do tohohle kina a sakra. A tak to nevadí, to si myslím, že zmáknu a pak si koupím i popcorn. Tak jo, pojďme teda pro ten speciální tiket. Jo, já si tady vezmu ještě nějaký jídlo, vezmu si tady diamanty, proč ne, že jo. Nikdo tady není žádný prodavač, takže si to takhle hezky ukradnu. No a lidi, ještě jsem se koukal, že tam jsou nějaký superový itemy před mým domem, takže já si zase klasicky vyberu nějaký speciální item, který se mi bude hodit. No, jsou tady docela zajímavý itemy. Tady tenhle diamant určitě, ale určitě potřebovat nebudu, protože jich mám docela dost. A pak tady jsou tady tyhle speciální dveře, které by se mi upřímně docela hodily, protože to jsou takový ty zaheslované dveře na ten kód, ale asi je taky teďka úplně nebudu potřebovat. Tady tenhle netherite sword, ten by byl docela dobrý, já ten už mám pocit. Takže víte co lidi, já si vezmu tady tuhle speciální věc. Třeba se mi to k něčemu bude hodit, protože tady tohle dokáže zničit úplně bloky, které jsou nezničitelné. A pojďme si tady vzít ještě netherite meč. Já tady mám minigun, tak to si teda nebudu brát nějaký meč. Akorát je celkem problém, že k tomu nemám nějaký náboje. Teď by se mi úplně extrémně hodili. A počkat, já tady mám ještě tady tohle autíčko. Nemůžu do něj nasednout a rovnou jet. Sakra, dá se to nějak nastartovat? Já můžu troubit. Ale klíček k tomu úplně nemám a nevím, kam jsem je dal, takže půjdu pěšky. No a pojďme teda rovnou k tomu milionářovi a bude to celkem hustý, protože jak asi všichni víte, tak ten milionář je hodně zlej a minule se nás prostě snažil zabít při tom, když jsme hráli hru na schovávanou. Takže dostat se tam asi nebude úplně jednoduchý, ale já lidi budu doufat, že tam zrovna třeba nebude nebo tak. Jít před ním chodem nebude úplně dobrý nápad, protože on tam má všude kamery, takže přes tohle ledního medvěda by taky úplně nebyl dobrý nápad. Takže skočíme rovnou tady semka. Tak super. O sakra. Sice vypadá trošičku jinak než ten milionář, ale asi pravděpodobně to bude někdo, kdo to tady vlastní a už mě zahlídnul. To není dobrý. Pojďme se někam schovat rychle. Já se tam fakt nějak potřebuju dostat, ale přemýšlím jak. Ale já mám ten minigun, takže přemýšlím, že bych ho rovnou střelil. Tak víte co lidi, já ho zkusím střelit, jestli se mi to povede. Tak pojď. Jo, dobrý, teďka jsem ho zase střelil a s tím minigunem se hrozně blbě střílí. Tak pojďme ho střelit, on má totiž jenom luk. Jo, dobrý. A už jo, zabral jsem ho, dobrý. To se mi povedlo. Tak jo, pojďme teda najít ten speciální unikátní tiket, který by se tady teda někde měl nacházet. Pojďme se podívat třeba do mýho pokoje minulýho. A tady něco může být. Vypadá to, že tady nic není, sakra. Sakra, on je tady zase, když jsem ho teďka zabil. Já jsem se úplně extrémně lekl. Běž ode mě a já už nemám ani skoro náboje. To není dobrý, už mě došly náboje, ale on neví, že mě došly náboje a sakra, má netherite meč. To není dobrý. Pojďme rychle někam pryč a počkat, co to tam je? To bude určitě něco souviset s tím lístkem, tak pojďme se tady schovat, jo, on tady má fakt hodně aut, když se na to koukám. Nemůžu s tím odjet, asi nemůžu. Já teďka přemýšlím, jak to takticky udělat, tak abych se tam dostal, aniž by mě viděl. No a když ho zabiju, tak se znovu respavne, takže to je docela nepříjemný, takže já potřebuju to udělat tak,
aby se mě vůbec nevšimnul, ale já si myslím, že to půjde, takže teďka půjdeme takhle opatrně, dobrý, a tady jsou nějaký bariéry, sakra, tady to je úplně jednoduchý, a tady nějaký zombík, běž pryč ode mě, fuj. Já jsem si lidi všiml takové věci, jestli jsem viděl správně, tak tam byl nějaký speciální trapdory, který se dají pouze zničit tady tímhle speciálním itemem, což je pro mě úplně superový, že jsem si ho zrovna vzal, takže ho určitě zrovna využiju, ale teďka se tam budu muset nějak dostat, takže víte co lidi, on je přímo asi, jo, on šel teďka nahoru, takže pojďme se tam rovnou takhle nějak prokopat, já se ještě předtím najím, abych měl plný HPčka a byl bych připravený prostě na útok, kdyby náhodou prostě mě chtěl zabít, dobrý, a ty speciální trapdory jsou přímo tamhle, dobrý, a on teďka jde někam tamhle ven, doufám, že si mě teďka nevšimne, víš pryč, jo, dobrý. Teďka tam nasednul asi do toho auta, pojďme to zkusit vykopat klasickým krumpáčem, jestli to půjde i tak, to by mě docela zajímalo. A ne, vůbec, jak se mi to všimlo lidi, vůbec to nejde, takže musíme to vykopat pouze tady tímhle. Jo, to jsem vykopal hned, super, a pojďme si přečíst, co je tady napsaný. Já jdu rychle pryč si to přečíst, protože jsme vlastně získali tu knížku, takže už tam nemusíme být. Vstup do kina, heslo 223. To asi nebude znamenat úplně ten lístek, jo, já už asi vím. Já se totiž potřebuji tam dostat ještě k jeho tajným dveřím. Teďka mě málem viděl, k jeho tajným dveřím, který se nachází tam v tom horním patře. No a právě tam, tak se budou nacházet takový speciální dveře a my tam potřebujeme dát ten kód. No a právě za těma dveřma, tak se už bude nacházet nějaký teda ten speciální lístek. Tak víte co lidi, pojďme tam, sakra, ať jde pryč, tyjo, já ho tady nechci. Takže teďka si tady uděláme takovouhle speciální cestičku, tady si to prostě odkopem. Dobrý, bum. Jo, stále se někam kouká, tak pojďme rychle. Tady semka nahoru a tady by někde měly být ty tajný dveře. Jestli se nepletu, jo, tady jsou, nice. Takže heslo bude 223, myslím. Jo, super, funguje to. Jsou nějaký tři truhly. O, tady je hodně diamantů, to jsem ani zrovna úplně nechtěl, ale možná si je vezmu. A tady ten lístek asi, vstupenka do kina, nice. A když už tady jsme lidi, tak pojďme si tady vzít nějaký diamanty, proč ne, že jo? Dobrý, to by stačilo, aby... Sakra, lidi, rychle pojďme pryč. Rychle pryč, než nás zabije. Dobrý, já naštěstí ten lístek mám. A sakra, zase mě trefil. Ne, musím se vyhýbat, musím se nějak speciálně vyhýbat, dobrý, už si myslím, že mě nechá. Ale každopádně lidi, povedlo se mi teda získat ten speciální lístek, takže super. Ještě předtím, než půjdeme do toho kina, tak mám tady pro vás ještě takovou dost zajímavou challenge. No a to takovou, že se pokuste dát na tohle video like, pouze prstem na noze. Já si myslím, že tohle už bude docela dost náročný a že to ne každý zvládne, takže mi rovnou zase dolů napište do komentáře, kdo z vás to zvládnul. Já jsem to upřímně zase taky zkoušel a moc se mi to teda nedařilo, ale myslím si, že se to dá a je to docela v pohodě. Takže rozhodně to tam napište a jsem zvědavý, jestli se vám to povedlo. Tak jo, pojďme teda do tohohle Teska a vlastně do tohohle kina. Je to docela zajímavý, že tady prostě do Teska postavili kino, ale proč ne, že jo? Tak jo, pojďme teda rovnou nahoru, já bych si asi měl ještě dát někam ty diamanty. Víte co lidi, já tady ukradnu nějakou čestku, která je nevyužitá, jo, třeba tady tuhle. No a někam si ji zakopu a dám si tam ty diamanty. Protože přece jenom, když mě tam někdo zabije, protože v tom kině je podle mě možný všechno, tak aby mě nevzali všechny diamanty, takže pojďme si to zakopat třeba tady semka. Tak, dobrý, hodíme tam všechny diamanty a takhle si to zaděláme. No a budeme si to pamatovat tak, že tady je stone, tady je klasický blok a tady to mám zakopaný. To si určitě budu pamatovat. Tak jo, pojďme tam teda rovnou. O, už tady jsou dva. A proč tady je ten zase ten milionář? Doufám, že to není ten, který to pořádá. Protože to by fakt nebylo dobrý a myslím si, že by mě tam rovnou zabil. Já se chci zeptat ještě, jestli tady nemůžu vzít tady tenhle popcorn. Můžu si vzít popcorn, ale tam to, počkat, tam v žádnej není. Počkat. Tohle nevypadá úplně jak popcorn, lidi, tak asi to vypadá, že dneska tady u tohle kina budu jíst houby, tak to bude docela zajímavý. Tady je další popcorn, ve kterém samozřejmě nic není. Pojďme se teda podívat dovnitř, já jsem hrozně moc zvědavý, jak to vevnitř bude vypadat, ale musím si dávat fakt bacha na toho milionáře, protože ještě před chvílí se mě přece jenom snažil zabít. Už tady jsou všude tady tyhle šachty. Lidi, napište mi určitě do komentáře, kde si v kině se dáte vy, kde je to pro vás úplně nejpohodlnější, ale já si myslím, že úplně vepředu to taky úplně nebude nejlepší, protože přece jenom jsem mu to úplně extrémně blízko a to taky není úplně dobrý, takže já si myslím, že takový zlatý střed je třeba někde tady. Tady si třeba sednu. Tady to vidím úplně krásně. Naštěstí tady není za stolik lidí, takže tady prostě nejsou hlavy přede mnou. Můžu krásně takhle vidět na ten film, který tady bude. Jo, dobrý, už to vypadá, že začíná film, protože se tady trošičku zaslo. Takže já jsem fakt hrozně moc vyrávej, co to bude za film.
Kdo tady střílí, sakra, co to je? Počkat, proč tady střílíte? A proč mě mlátí? Proč mě mlátí, sakra? On je chce zabít! Rychle pryč, rychle pryč! Pojďme se schovat třeba tady do tohohle. Pojďme se schovat semka rychle. Běž ode mě! Tady jsou nějaký pavučiny. To není dobrý, to není dobrý. Potřebuji se přes ně rychle dostat. Ale on jde furt po mně, on mě chce asi zabít. Já jsem věděl, že tady v tomhle kyně to vůbec nebude dobrý. Pojďme, tady nějaká čestka. Pojďme si vzít tady tyhle chleby a zlatý jabka. Dobrý, a rychle pryč, rychle pryč. Dobrý, jo. Vypadá to, že se tam zasekl, takže dobrý. A počkat, co teďka, co teďka? Jo, teďka nějaká další cesta tam nahoru, tak tam nepůjdem. Docela mě zajímá, kam mě tohle zavede. A co to je tady? Počkat, já to musím rychle nějak zadělat, aby se semka nemohl dostat. Takhle, bum, bum. No a teďka mu to docela potrvá, než se sem dostane. A teďka ještě po mně tady střílí kostlivec a je tady creeper. A sakra, rychle pryč, rychle pryč. Jak se mám dostat pryč? Jo, já si vezmu rychle tady tuhle páčku. A tady aj ten milionář. Oni se mi oba dva snaží zabít, cože? Ne, pojďme zpátky nahoru, tady ještě čestka nějaká. O, tady jsou nějaký zbraně. Nice, dobrý. A pojďme zpátky nahoru. Co to je? Tak to zase opravdu nečekal, že tady se stane v tady tomhle kyně. No a lidi, já určitě nebudu takový ten, který rychle uteče, protože já se normálně pokusím zabít. Mám tady tuhle pistol, takže si myslím, že se mi to rozhodně bude hodit a pojďme ho rovnou takhle sestřelit. Jestli se nám ho teda povede střelit. Sakra, tamhle milionář? Tamhle ten milionář. Pojďme zastřelit toho milionáře. Jo, dobrý, to jsem zastřelil, nice, ještě tady tohle potřebuji zastřelit. Už ho skoro mám, sakra. Dobrý, já půjdu se vrátit tady semka. Kdyby taky mohlo být něco zajímavého. Jo, tady nice další čestka. A je tady docela dost těchto nábojů, takže ty se mi určitě budou hodit. O, tady je dokonce tahle enchantovaná knížka a k tomu tady máme tenhle diameč, takže pojďme si to rovnou dát na ten diameč. A tady další čestka. Jo, dobrý, tady nějaká další zbraň. Tady jsou tak superové věci, to jsem ani nečekal, tyjo. Dobrý, teďka jsme před tím vchodem, takže pojďme si to rovnou dát na ten meč. Doufám, že to nestihnem. Já si myslím, že nejlepší to bude tady, protože tady je docela dost místa a nejsou tady hlavně, takže víte co, my teďka uděláme jednu věc, tady semka si položíme tady tuhle kovadlinu, bum, a pojďme si to rovnou naenchantovat, super, mám tady tuhle superovou sharpness 5 a tady nějaký tlačítko, nice. Pojďme si ho vzít a pojďme rovnou na něj tam nahoru, protože tady tohle opravdu dělat nebude. Tak pojď, teďka si myslím, že už tak dobrý nejseš, co? I když máš furt ten minigun. Tady ten milionář, to taky zabiju, to nebude problém, dobrý, a teďka zabiju jenom tady to. A sakra lidi, to je tak nepříjemný, oni jsou hrozně dobří. A teďka utíká, tak já ho sestřelím. Ne, já už nemám náboje zrovna. Můžu si to přebít? Jo, můžu. Super, no a docela by mě zajímalo, proč jako provozuju takovýhle strašidelný kino, jenom proto, aby tady strašili lidi. To vůbec upřímně nechápu, ale on byl někde tady. Tady kam zmizel, sakra? Tady někde byl. Pojďme zpátky nahoru. Víte co lidi, já jdu rychle pryč tady z toho kina. Tohle kino je fakt extrémně nechutný. Počkat, co? Ty dveře jsou zamčený. Tak to je ještě o to horší. Počkat, já ho tady odstřelím. Dobrý, pěkně jsem odstřelil. Ale teďka potřebuji se nějak dostat ven, ale vůbec upřímně nevím jak. Teďka mi něco napadlo, já půjdu rychle tady přes tyhle šachty. A on jde zase po mně, běž pryč. Naštěstí mám teda tu zbraň, takže si myslím, že to nebude takový problém. A on má netrajtový meč. Běž pryč, dobrý, zabil jsem ho. A tady rozkoupu tady tuhle čestku. No a tím pádem se dostanu rychle takhle pryč. Dobrý. Já mám takový maličký tušení, kdo za tímhle vším může stát. A já když se tak jako koukám přesně tady na tenhle dům, a říkám si, proč tam není nubák, protože když fakt se semka půjdeme podívat, tak tady fakt vůbec nikde není nubák, ani tam nahoře, ani tam v tom druhém domečku není, ten, který je v té džungli, tak si říkám, že já si myslím, že zatím trošku bude stát nubák, takže lidi, půjdeme to ještě trošičku odhalit a zjistit, jestli zatím opravdu stojí nubák, protože jestli jo, tak to bude taková úplně obrovská zrada od něj. No a to, abychom zjistili, jestli to je opravdu nubák, tak to zjistíme úplně jednoduše. Jak teda asi všichni znáte nuba moc dobře, tak má strašně moc rád hlínu, takže uděláme to přesně tak, jak říkám. Prostě před tohle Tesco nahážeme hrozně moc hlíny, budou tam cedulky napsané, že všude je hlína v těch českách, no a on vyjde ven, no a jestli si to začne brát, tak si ho odchytíme a normálně uděláme nějaký pěkný trest, protože tohle fakt dělat nebude. Tak vezmeme si tady hlínu klasicky z jeho domu, dobrý. Tak pojďme tady semkat nějak tu cedulku a napíšem tam třeba extrémně moc hlíny. No a jakmile si to přečte, tak si myslím, že neodolá, absolutně neodolá, protože ten nubák má extrémně moc rád hlínu.
No a začne to tady všude hledat a jestli to bude nubák, tak prostě už začne hledat. Tak dobrý, dáme tady semka čestku, do které dáme docela dost hlíny, třeba takhle. Já si myslím, že bude dobrý. A tak jo, pojďme ho teda vylákat ven. Teďka se schováme třeba tady za tohle policejní auto, no a zjistíme takhle, jestli to je opravdu ten nubák. Jo, dobrý, už se kouká. A už si to čte, jo, dobrý, už si to čte, nice. A co pak se tam bude nacházet, vezme si to nebo ne? Já si myslím, že si to vezme. Pokud to teda není nubák, tak si nevzal vůbec nic a vypadá to, že si to vzal. Jen se na to podívejte, lidi, já si myslím, že to je opravdu ten nubák. Jo, lidi, měl jsem pravdu, je to nubák, jen se na něj podívejte. On se teďka převlíknul. A má zase klasicky v ruce hlínu, že jo. No tak to jsem nečekal, že zrovna nubák by byl schopný něco takového udělat. Každopádně lidi, pro dnešní video by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, rozhodně zanechte like, zanechte odběr s vůčkem, no a já si to jdu vyřídit s nubákem. Mějte se hezky a zatím čau.